Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Tak vážení posluchači, 280. díl jež čas je největším mistrem a vědomí je jeho tvůrce je téma dnešního dílu v seriálu Vše jinak zřejmě je budoucnost. Jak jsem mi říkal, jsem dneska nějaký úplně neprobuzený, já jsem se ještě nějak dneska vůbec neprobudil, jo? Takže když tam budou nějaký takový přešlapy, tak... Jestli se ti nezdáme. Se mi nedivte, jsem úplně dneska nějaký mimo, nevím proč. Zvláštní den. Ty jsi říkal něco, Míro, já tě nedřív musím pozdravit zase samozřejmě. Ano, takže hezký dobrý večer. Ano, já jenom na začátku musím hned říct, já nevím, jestli někomu z vás je taky tak nějak zvláštně dneska jako všem, tak určitě to tady někde napište nebo zavolejte a řekněte co, protože já to fakt nechápu, takhle dlouho, už mi dlouho fakt nebylo. No, Schumannovy frekvence řádějí. Říkal, no, Schumannovy frekvence, ale je to, má to nějaký důvod? Je to někdo s něčím spjatý nebo... nebo co asi myslíš? Jo, ale já nevím. Nevíš, jasně. Jasně. Všechno tak... se všem souvisí, takže asi nic se neděje úplně bez příčiny, ale s čím je to spjatý, nevím, no. Takže taky se necítím úplně nejlépe, teda. No. Tak spíš jo. Teda psychicky, než jako fyzicky, ale... Já obojí, já jsem dneska jako v dlobách celý den, a to jsem nic nepil. Víme. Ne, vůbec jako takhle. Ne, to akorát přes léto, když jsou nějaký ty akce, tak to jinak ne. No nic, to mi někdo si nemyslel, že když jsem mimo, takže jsem musel něco pít nebo podobně. Ne, nepil. Tak, já ti asi předám slovo, začneme asi perličkama hned, že? Ano. A já se budu snažit sem tam nějaký ten obrázek dát, jestli přitom neusnu dneska. Fakt hrozný. Sotva držím v oči. Tak já když prosím. Tak vždycky občas zařvu. Jo. Kdybych mi viděl, že mi upadla hlava. Dobrý. Tak světová muzea zásadním způsobem porušují vyváženost zastoupení pohlaví mezi sbírky vycpaných zvířat. Je v nich totiž příliš málo samiček. Takové jsou závěry studie zaměřené na ověření rovného přístupu k oběma pohlavím ve světových přírodovědných muzeích, které zveřejnila agentura AFP. Pokud budeme přehlížet samičky, nezískáme úplný obraz života. Postěžovala si Natálie Kuprova, zajímavě si nikdy nestěžuje mužský. No. Na to, že nemáme úplný obraz života. Natálie Kuprová z Londýnského přírodovědného muzea, jedna z autorek studie. Předpokládali jsme, že zjistíme určité upřednostňování samečků, protože vědu dělají lidé a lidé si sebou nesou hluboce zakořeněné upřednostňování mužského pohlaví, konstatovala pro AFP. Studie zkoumala téměř 2,5 milionu exponátů přírodovědných muzeí v Londýně, Paříži, New Yorku, Washingtonu a Chicagu. A zjistila, že pouze 40% vystavených exemplářů exponátů vycpaných ptáků byly samičky. A alarmující je podle autorů studie také zjištění odborného časopisu. Podle něhož se samičky podílejí obzvlášť nízkým zastoupením na množství vycpaných exponátů špačků, bezmála 10% netopírů a také ovcí a lasiček. Ježiš, to je teda alarmující. No, já jsem úplně vyděšený. To s tím budeme dělat, člověče. Hlavně ty špačci mi teda. Jo, teda. No, je to starost, opět mají velkou starost tady ty. Autoři studie požadují, aby přírodovědná muzea v budoucnu k výběru exponátů přistupovala vyvážení. Jedině tak podle nich dosáhnou potřebné hodnověrnosti vědecké práce a zvýší povědomí o biodiverzitě.
Tak mi to trochu probralo hned ten první. první ten. Ale mě by zajela teda ten grant na tu studii. No ne, 2,5 milionu exponátů zkoumali. To víš, tak to si vem, kdyby to bylo jenom... Ne, ne, jestli si představíš tu řadu lidí, který vždycky vzali exponát do ruky, teďko se podívali, co tam je za orgány pohlavní, no to musel být fakt náročný. Nejhorší třeba, když to mají vystavený ty kostry, jo? Jak to zjišťovali, co myslíš? No, tak... Tak je to lze vidět podle... Ne, u těch dinosaurů to asi nezjišťují. jo, takhle. Dobře. Tak. Tradiční rodina nikdy neexistovala a tento pojem se stal součástí politického boje. V rozhovoru pro Deník N to uvedla slovenská herečka a bývalá diplomatka Magda Vašáriová. Tak to jo. Rozhovor s Magdou Vašárou se v první řadě týkal otázky dnešní rodiny. Stále více politiků a politických hnutí, jak v Česku, tak i na Slovensku, začíná ve svém programu prosazovat hájení tradiční rodiny, která podle nich čelí útokům ze strany vládnoucí politické elity. Vašárová je však přesvědčena, že právě tito politickou komu na rodině údajně tak záleží, se aktivně angažují v hybridní válce. No. Nástrojem této války se stávají vztahy mezi muži a ženami, které jsou podle ní schované do líbivých pojmů jako tradiční rodina. Tak vidíš, jak se to nechá no, okecat všechno. Hybridní válka, tam všichni víme, odkud pochází. Ano. Že jo, z Ruska a z Číny. Takže, ale mně se líbí, že tradiční rodina nikdy neexistovala. Tak u ní třeba ne, u Vašáriový, no, tak nevím. No, to nemá cenu vůbec komentovat. To opravdu se hodí pouze do perliček. Pak jako, nechci to tady rozvádět, ale je článek, který se zase stačí zadat do Google, já už ani nevím pořádně, kde byl. Nevím. Celostní lékaři hovoří o síti 5G, tak samozřejmě je to negativní, ale jsou tam i nějaké návody, jak se proti tomu chránit, ale nezdály se mi až tak úplně to, no ale záleží na každém. Ano. Mezinárodní tým vědců objevil mechanismus, kvůli kterému jsou rakovinné nádory imunní vůči chemoterapii. Informuje o tom portál Medical Express. Že by? Proč ji teda dělají? No proč ji teda dělají? To by mě taky zajímalo. Vidí i mechanismus teda. Hod musí nějakou silnější, aby to zabili i ten mechanismus. Nejenom to tělo, ale i ten mechanismus, aby zabili. No, takže chce to silnější nějakou bojovou látku, než jakou používají doteď. No, jaký jed pořádný. No. Aby se ty lidi tak dlouho netrápili. Ano. Jenomže se, čím díl se trápím, tím víc to vydělává peněz. No. Právě, to mají ohromný dilema teď, jak to udělat, jo. No, to je no, oni mají vlastně dilema, že jo. Ano. Oni se snaží snížit počet lidí a ještě na tom vydělat. Ještě takže to nesmí být moc rychle, aby ty lidi, ano. Kdyby umřeli moc rychle, tak by na tom neviděli. No, je to zvláštní. Mají těžký dilema. To je fakt. Je to těžký úkol. Drogistický gigant Procter & Gamble stáhl z obalu produkty značky Always symbol Venuše, který značí ženské pohlaví. To je takový ten kroužek s tím křížkem pod tím. Jasně. Zástupci firmy tak vyhověli přáním aktivistů, kteří podotýkali, že ne všichni, kteří menstruují, jsou ženy. Kdo pak ještě teda asi by to mohl být? Já teda nevím. No mnoho další pohlaví, Pavle. Tak třeba. No to já nevím, já neznám, jejich asi 50. Jo, takhle až je to myšleno. Ano. Ty, no tak to je síla teda. Tak dobře. Byl jsem upozorněn jednou posluchačkou mailem na jedny webové stránky a ty nabízejí zajímavé službu. Služba spočívá v odstranění čaker.
Za odstranění šesté a sedmé čakry $500, za odstranění všech sedmi čaker plus odstranění karmy $2000. Okay. Ale jak ty lidi potom žijou bez čaker, mi není úplně jasný. No, jo, co no to je to neuvěřitelný. Ale je kouzelný, že jako já teda doporučuji teďko opravdu si dát na tyhle věci pozor. Tam jsou charakteristické, bych řekl, rysy. Ta dotyčná teda posluchačka mi to poslala, jako co tím ty lidi sledujou. Tak jsem odpověděl jednou větou vydělat peníze. Jo. Vlastně. Ale tam už jenom jedna věc, jo. Úplně charakteristická věc. Jo. Časově omezená nabídka. Aha. $500 za dvě čakry, $2000 za sedm čakr. Jo. Když někdo na takovýhle věci dá časově omezenou nabídku. A to je vůbec kouzelný. Já aby říkám, jsi neměl čas o tom přemýšlet, víš? To je nepřemýšlej a dělej. Rychle objednej. Rychle, ano. Ale já vím, že bohužel lidi se nechají nachytat na lecos, ale tam je to tak evidentně neprůstřelný. Tam není jediný mail, tam není vůbec odkaď jsou, jo. To znamená, když si dáš objednávku, co tam je přesný údaj, je kam zaplatit, jo. Tak to, jo, účty, to je jediný přesný údaj, co tam je. Ale objednáš se, musíš si pořídit Skype a oni se s tebou spojí a po Skypeu tě budou asi odstraňovat čakry. Jen by mě zajímalo, jestli jako se musí napřed zaplatit předem až potom. Hele, a znáš ty stránky, adresu, kdybych to tam našel si někde? Co ty lidi, co? Teď nevím, já tyhle věci mažu, to jako mě jenom dobře. Vždycky něco zaujme. Ale dobře. Jenom bych ještě v této souvislosti chtěl upozornit na jednu věc, protože zase už jsem dostal dva maily, kdy jsem prostě pomáhal lidem. Opravdu buďte opatrní při všech akcích, jo. V jednom případě vyvolávání duchů, že jo, v druhém případě nějaká, myslím, že to byla ahajovska nebo co. V obou případech jako přišel přisedlík. Opatrně si vybíjí. Já nejsem nepřítel ajalsky, to snad je o mě známo, ale opravdu se jako pečlivě to kontrolujte, s kým to je, ověřujte si ty věci. Jako hrát si s vyvoláváním duchů, no, mně připadá, protože to už je asi pátý případ, jo. Kdyby někdo psal, syn si s kamarády si zkoušeli vyvolávat duchů a od té doby má přisedlíka. Jo. Takže když už, ale já samozřejmě nemůžu říct, neúčastněte se nějakých akcí, protože mnoho akcí jako pomáhá těm lidem, ale udělejte si aspoň to ochranné vajíčko předtím. Aby to neměli tak snadný ty přisedlíci. Ono teda dneska to je opravdu, to už je tak nepřeběrný množství různých těch variant toho léčení. On vždycky něco vymyslí, jo. Teď prý je móda, nějaký VARS se to jmenuje. A to tě vyškolej za 12 tisíc, pak to můžeš provádět, dostaneš certifikát, jo. A vždycky vymyslej, že to je něco jiného, než to bylo doteďka, že jo? Jo, protože se to dělá jinak a tak. No. Je to docela, a samozřejmě nemusíš už nic jiného, než absolvovat tohle. Jo. Žádná práce na sobě není potřeba, protože to tě vždycky vyléčí. Že jo? To je všespasitelná metoda. Jo, všechny ty RST, VARSy a já nevím, jak se to všechno jmenuje, a kvantové obnovy nebo co. Jo, tady to, řekl bych, to odstraní čakr, to je opravdu zvláštní teda. To jsem ještě nezažil. Co to má mít za význam odstraní čakry? Nějak tě to osvobodí a vyléčí. Osvobodí, jo. Ale jak... Já si vůbec neumím představit, jak jako se dá čakra odstranit, jo. Umím si představit jakýkoliv orgán v lidském těle, jak odstranit.
nemluvím o přežití, ale že se dá odstranit. Ale jak se odstraňuje čakra teda? No, tak hold, se tam musíš zeptat na těch stránkách. Jak se odstraňuje čakra, to by mě taky zajímalo. A no hlavně, tak si zaplat hlavně, co to má, dolarů a uvidíš. A hlavně, co to má za význam, jako jo? K čemu to je dobrý? Opravdu, jako, že říkáš, osvobodit se. Já jsem samozřejmě... Kdo nemá, jaká bytost nemá čakry? Ono je to teda v angličtině, jo? Aha. Ale ty googlovský překlady už jsou dneska dobrý, ale prostě tam je napsáno removal, to se nedá jinak, než výjmutí, odstranění, přeložit. No, remove, jasně, remove. To je odstranit, no. No, odebrat. Takže, nevím, ale... no jako... Já nevím, já nemám sílu tohle všechno číst, jo, to vždycky jenom to kouknu, ale něco jako, že se očpuntuješ a ta špína vyleze, něco takového v tomhle smyslu. Jo. Když nemáš ty čakry, tak nevím, prostě. Ale jak si ty lidi vysvětlou, co to je čakra? že ji odstraňují? Nevím, já se ptám, která bytost nemá čakry? No žádná. To takovej, já nevím, ďábel. No to je právě, v tom je ten nesmysl, no. Co takovej ďábel, nebo takové to bytosti? Nevím, ďáblovi jsem ještě přísedlíka neodváděl, takže... No ne, to mě docela zajímalo, jo? Jestli to třeba není zrovna takový ten úpis, vlastně, jak se říká... Tak nehmotné bytosti nemusí mít čakry, že jo, ty ne. Ale hmotné bytosti podle mě... Já osobně jsem dostal informaci, že i každá buňka má čakry. No vidíš to, no. Víš, tady jde o to, jestli že to není takový... Tu vitální energii, že jo. Takový ten satanismus, jo? Jestli to není prostě, že vlastně ten satan nemá čakry, tak jestli to není prostě jakoby takový úpis, jak oni, jo, jak to je teď, jak se to dělá, prostě úpis ďáblu. Já myslím, Pavle, že jde jenom o peníze. No jistě, ale jestli to zároveň nemá ten vedlejší efekt, jo? Že to jsou takový ty přesně ty postupy, jo, těch společností, že jo. A teď jsou tam ty reference, to je jako když čteš, jako když čteš na Viagru a nebo něco takového, jo, ty zaručený prostředky. Jasně. Teďko mě tam lepře, nevím proč, je to nazvaný reduktor impotence. Dokonce, jo. Takhle hezky, to je zajímavé. Ale tam je tak kouzelná kočka, že si myslím, že už bych žádný prostředky nepotřeboval na takovou... tom obrázku. Jo. Jo, jasný, rozumím. Ale je to nazvaný reduktor impotence. Dobře. Takže půjdeme na další perličku. Doporučuji článek, je myslím, že na Tadisku, ale myslím, že jinde. A jmenuje to obnova SSSR, byla předpovězena v seriálu Simpsonovi. Já jsem vzal jenom jeden takový krásný obrázek. Snad nejzajímavější je předpověď týkající se prezidenta Trumpa, která byla zveřejněna v roce 2002. Událost se odehrála v roce 2017. Zde nejenže přesně sedí rozestavení osob, ale dokonce částečné překrytí Trumpovy ženy na obrázku či osoba ve světle modrém oděvu v pozadí za saudsko-arabským králem. Tam prostě jsou ty vidět, tam je realita a o 15 let předtím uveřejněný v tom seriálu Simpsonovi. Nevím, to prostě... Samozřejmě jsou tam obrázky, jak hoří Notre Dame, z 11.9. a podobně. Zkusím to takhle tam pošoupnout, ono to je dost dlouhý článek, tady taky něco je, to nevím co. Nevím, to tam celý, ale to nevadí. No, tady taky, je to. A tady je ten Notre Dame. Bylo 11.9. To je docela zajímavé. Je to tady. Tady, realita. No, je to neskutečné. A tady je ten obrázek z toho vyjmutej, ano, a tak dále. Tam je právě zajímavé to, že tam podle zase výkladů ukazujou obnovení SSSR v roce 2024. Aha. Jako tam už mi to přijde, teda tady je to všechno poměrně jasný, to 11.9. a tak.
Ale jako ten ta mapa tam toho Sovětského svazu je tam jasná, že jo? Ano, to je na začátku, to je pravda. Hned na začátku a ta je jasná, ale to datum už je teda taková hodně slušná konstrukce. No. Ale jsou tam zajímavé informace, takže si ho každý může přečíst. Tak potom, potom jsem četl o nějaké herce, že to je pansexuál. Ano. Protože jsem nevěděl, co to je, tak jsem si podíval do Wikipedie a nemám pocit, že by byl o mnoho moudřejší. Mnoho lidí, kteří se označují za pansexuály, jsou schopni mít vztahy s lidmi všech sexuálních orientací, Ano. ale nemusí mít nutně zájem o sex se všemi pohlavími a rody. No, čili jsou schopni, ale nemusí je to zajímat. Ale co to je? Nemusí mít. Mají, jsou schopni mít zájem se všemi, ale nemusí mít se všemi sex. Ale mně se líbí to, nemusí mít nutně zájem o sex se všemi pohlavími a rody. Rody, jo? No. No, já už jsem to bezblblej. No. Ale já jsem jako já znám slovo bisexuál a to, ale teď mě zajímalo, jaký je rozdíl mezi pansexuálem a bisexuálem. Já vím, to vyšel článek o nějaké té Ale on ten rozdíl herce. je v tom, že my jsme pořád v zaujetí té deformace tím, že jsou jenom ty dvě pohlaví, že jo? Takže proto Jo, to nedává jako smysl. bisexuál je s mužem i ženou, když to pansexuál Se je se všema. všemi ostatníma, jo? Ano. To je ono, ano, přesně. Už jsme to pochopili dobře. Tak. Tak Jedem potom dál. tohle, no a snad to ani není perlička, ale každopádně je to zajímavé. Na základě studia odborné literatury a také provedení metaanalýzy z 1001 odhadu z 87 studií dospěli vědci z Dánska k závěru. Ve všech studiích jsme zjistili statisticky značnou negativní vazbu mezi etnickou rozmanitostí a sociální důvěrou. Takže to, co nás, se nám ten multikulturalismus snaží vštěpit, že naopak rozmanitost způsob, že ta rozmanitost naopak je společnosti prospěšná, tak tato studie vyvrací. Erik Kaufmann, profesor politologie na Londýnské univerzitě Birkbeck, tweetoval závěry studie slovy. Vyšší rozmanitost je značně spojená s nižší důvěrou v sounáležitost, a to i přesto, že je pod kontrolou kvůli deprivaci. V zásadě to znamená, že masová imigrace narušuje důvěru v sounáležitost a je proto pro společnost škodlivá. Předchozí studie z USA a Dánska zjistily, že rozmanitost způsobuje ztrátu sociální důvěry nebo schopnost lidí interagovat svobodně a s očekáváním spravedlivého zacházení. To vyplývá z mnoholetého výzkumu, který ukazuje, že rozmanitost a sounáležitost jsou neslučitelné. Zajímavé. Velmi. Že, tady jako, já nepředpokládám, že by to naše posluchače jako překvapovalo. Jo? To jako vnímáme téměř všichni už dávno, ale Zasneme nad čím se vědci vlastně zastavují, zamýšlí. tak já spíš žasnu nad tím, že tuto studii pustili do médií. Jako, jo, Tak. protože to je v rozporu s tou hlavní linií. Jinak, že to věci zjistili, mě tak nepřekvapuje. Možná to platil Putin tentokrát, tak to, jo, jako. Aha, to je součást hybridní To války. jsou časy války, ano. Tak, je to jasný. Tak potom tady mám dotaz. Po vycestování duše, míněno zřejmě teda po smrti, najdu v bardu duši zesnulého, kterého jsem znal, pokud už se inkarnovala zase zpět na zemi, nebo už tam v posmrtné zóně není, je duše tedy jen na jednom místě. Já bohužel teda zklamu posluchače, protože, nebo teda tazatele, protože nemám
k tomu bohužel jednoznačné stanovisko. Podle mého názoru duše se nerozdvojuje, ale podle knížky, které jsem teď četl, o jmenosto učení duší od Newtona, tak ten tvrdí, že v tom takzvaném bardu zůstává část energie té duše, takže teoreticky, i když už je inkarnován, protože se inkarnuje, dejme tomu, že pouze 60% té energie, takže se tam s tou bytostí můžeme potkat. Tak podle mého to tak není, ale cituji i jiné stanovisko. Otázka je jiná, že v okamžiku, když se dostaneme do toho barda, tak je otázka, jak je to s tím časem, protože tam čas běží úplně jinak. Takže prostě je možné, že vzhledem k tomu rozdílnosti času v tom bardu ještě je a zároveň je inkarnován, ale je to daní tím, že jsou to paralelní časy. Jo? Není v jednom čase, v tom samém čase není. To je jako třetí možné vysvětlení. Ale obě dvě vysvětlení mně přijdou takový složitější. Jednodušší mi přijde, že už tam prostě není. Ale zatím jsem se... Nemám zatím... Budu se snažit, jak jsem slíbil, něco z toho barda, už o tom studiu, ale rád bych se pokusil jak si do barda se dostat bez toho, že by mi umřelo tělo. A nějaké vzpomínky si tam o tom přines vlastní, protože třeba to, co jsem čet, tu knížku, to učení duší a ještě v další knížce, která se tohoto tématu týká, tak tam mám jednu takovou pochybnost. Tam se prostě vůbec nemluví o přisedlých duších. Ta se mluví o tom, že ta duše prostě mře a okamžitě jde nahoru. A tam si myslím, že jako těch mých zkušeností už je v kategorii tisíců a jako ověřeno tím, že bych já prostě odváděl přisedlíky, které neexistují a tím odvedením by to těm lidem pomáhalo, i když přisedlíci neexistují a nemůže to být placebo efekt, protože mnoho lidí to neví, tak tam se mi zdá, že ta zkušenost, že existuje institut teda přisedlých duší nebo diskarnátů a samozřejmě o tom píše mnoho lidí, jo, tak se mi zdá jako já z mého pohledu v podstatě jistá a když je některá knížka, která popisuje něco jiného, ale o tomto se vůbec nezmíní, tak to ve mně vzbuzuje jako pochybnosti, jak dalece důvěřovat i zbytku té knihy. No, protože když takhle významný institut, jako je teda ty přisedlé duše, vůbec nezmíní, tak to ve mně trošku vzbuzuje nedůvěru, zdá i to ostatně zcela pravdivé. Protože samozřejmě nebudem si nic namlouvat, nikde není psáno, že i v této oblasti není mnoho dezinformací a manipulací. A nebo možná, že je v této oblasti ještě daleko víc než jinde, protože tam si každý může vymyslet, co chce. Přece jenom to falšování historie třeba, nebo té vědy je trošku těžší, protože zase tam se tolik těch alternativ neobjevuje. Tak potom bych řekl už jenom nějaké organizační věci. Příští středu bude opět setkání v restauraci Free Solo, to zná 6.11. v Praze, je to na mých stránkách. A seminář zdravotní a životní potíže se bude konat 17.11. v Ostravě, 1.12. v Olomouci a 8.12. v Praze. Už teda se podařilo sehnat i prostory. Ty první dvě akce už jsou, napotkali se, ta třetí se tam teda objeví. Máme trošinku problémy, protože dosavadní obhospodařovatel těch stránek nějak už z časových důvodů to nemůže plně vykonávat, takže zatím to budeme nějak provozovat sami, ale popřípadě, kdyby byl někdo tak laskav a měl o tuto práci zájem, tak bychom to uvítali, abych jako nemusel všechno dělat já, že? Protože to nejde. To je zajímavé. Přisedlíci neubejvají a neubejvají, takže... No jo, no. Ale je to...
Já vím, že někdy je to pro mě náročné, někdy i psychicky, protože jako neustále číst každý den tragédie nějakých lidí není zrovna povzbuzující materiál a já nejsem úplně ten typ, co bych dokázal jako to úplně opomenout, takový ten soucit s těma lidma. Takže prostě to není úplně jednoduché, ale zase na druhé straně je pravda, že jako jsou tam určité formy poznání, člověk se leco zdoví. Takže já mám všechno, takže bychom dali písničku a pak přejdeme. Jo, to bychom mohli, dobře, tak já tam dám písničku, ano. Dám tam ten obrázek zase, tak koukejte. Ten přítel měsíc. Svítá tak už zbojem měsíci, sám teď půjdu s tichou ulicí. Provázel mě tmavou nocí, svítil jsi mi na město spící. Vítám zase nový den, ty jdeš spát a já jsem samoten. Ty jdeš spát a já jsem samoten. Marně polikám prášky pro spaní, tvůj svit mě spánek zahání. Tak loudám se domů ránem, které svými kroky probouzím a s tebou zloučím. Přítel můj, ty a já to vím, kvůli tobě však nespím. Ráno musím zas do práce jít, nemohu bez spánku přece žít. Celý den kvůli tobě prozívám, černé kruhy pod očima mám. Černé kruhy pod očima mám. Marně polikám prášky pro spaní, tvůj svit mě spánek zahání. Teď loudám se domů ránem, které svými kroky probouzím a s tebou se loučím. Nejlepší svoje písně skládám, když tě před očima mám. Stříbrný tvůj svit, když se z mraky honí, melodii ve mně rozezní. Přítel můj, jsi a já to vím, kvůli tobě však nespím. Kvůli tobě však nespím. Marně polikám prášky pro spaní, tvůj spit mě spánek zahání. Tak prosím tě měsíci, nech mě aspoň jedno spát, i ve dne chci své písně hrát. No, písnička nám dohrála. A já si myslím, že teď, Miro, už začneme tématem, kterým je dnes čas je největší mysterium a vědomí je jeho tvůrce. Takže je to na tebe, já se budu snažit dneska dřív jenom jako tak nějak občas něco sekundovat, ale nebudu nějaké aktivní, protože fakt nejsem. Tak prosím, můžeš. Tak já do určité míry jsem si tohle téma, které je částečně opakování,
vybral, protože zase chci mluvit ještě o pravděpodobně příště o paměti a tam prostě s tím časem a těma paralelními časy to dost souvisí, takže jsem chtěl napřed udělat ten vlastně takovou tu úvahu, co to ten čas vlastně je. Na počátku možná všech mých úvah je vždycky otázka. Dalo by se říct, že správně položená otázka je téměř to nejdůležitější. Když už otázka existuje, dají se sbírat informace, ať už v oblasti smyslové či mimosmyslové, vytvářet logické konstrukce a pak to vše se pokusí skompletovat do pokud možno homogenního celku, jehož výsledkem by měla být odpověď na původní otázku. Není tak neobvyklé, že text obsahuje více variantních odpovědí, je na posluchače, aby si zvolil tu, se kterou nejvíce rezonuje. V dosavadních úvahách se mi vždy nějakou uspokojivou z mého úhlu pohledu odpověď najít podařilo. Tento text je do určité míry výjimkou, protože je také pokusem o souhrn informací, ale výsledkem jsou paradoxy, které však nutno vnímat jako rozpory z různých úrovní poznání. Je nutné chápat, že se jedná o takové mystérium, které nám bude umožněno plně pochopit až na vyšších vývojových stupních, neboť s rozumem nebo úrovní myslí naší současné úrovně se tato problematika zcela pojmout nedá. Takže buď to pokročíme, nebo si rozšíříme vědomí do takového stádia nebo za takovou úroveň, aby jsme to byli schopni pochopit nebo vhlédnout. A nebo si počkáme, až přijdeme do Barda nebo na další život. Už na samém počátku svého poznání v oblasti duchovních nauk a filozofií jsem narazil na logický rozpor v tvrzení mnoha duchovních mistrů a gurů a vytvořil jsem si proto pro ně kontrolní otázku. O tom jsem tady už mluvil častěji, ale stejně to zopakuji. Ano. Zpočátku jsem hlavně chtěl znát odpověď a později to pro mě byl test jejich úrovně. Otázka zněla. Jako základní smysl lidského života a reinkarnací je udáván vývoj. Jedním z dalších základních tvrzení je, že čas neexistuje. Neumím si představit vývoj jinak, než jako rozdílný stav po sobě jdoucích časových okamžicích. Jak to tedy je? Tuto otázku opravdu mohu doporučit jako test. Jedna z odpovědí byla, že čas tam nahoře, mělo asi mezi životy, běží jinak. Což ovšem není odpověď na otázku. Jeden z tehdy velkých mistrů, i mediálně zná, z televize známý, mě na přednášce na tento písemný dotaz odpověděl třemi nesrozumitelnými větami, které neměly s předmětem nic společného a posléze dokončení však vy mě rozumíte. Nikdy se nedostal ani trochu srozumitelnou a logickou odpověď. Já už jsem to tady o tom mluvil, prostě otázka neexistence času nebo je z třetí úrovně poznání, než to vývoj jako smysl života je z druhé úrovně poznání. Což je ta odpověď, kterou ale jsem nikdy nedostal. Zjednoduším-li, jinak jsem chtěl říct, že čas pro mě byla nejtěžší věc na pochopení ze všech. Protože si myslím, že to taky skutečně je. Taky věda do dneška neví, co to je čas. Zjednoduším-li základní postoj k otázce času, zůstanou tři základní varianty. Lineární čas, cyklický čas a čas v našem pojetí jako takový neexistuje. Pochopení principu lineárního času asi nedělá nikdy nikomu žádný zvláštní problém, protože se víceméně shoduje s naší denodenní realitou a jeho běžným vnímáním. Ani princip cyklického času není tak úplně vzdálen našim běžným zkušenostem, protože stále se opakující časové cykly s obdobným průběhem a s určitými časovými úseky těchto cyklů
které mají stejnou nebo obdobnou kvalitu, se setkáváme rovněž stále. Pro příklad je to den, měsíc, rok, rozednění, setmění, nov, úplněk, jaro, léto, podzim, zima. Tam všude jsme schopni vnímat cykličnost času. A samozřejmě v těch delších časových těch, jako je platonský měsícký, platonský rok a tak dále, a tak dále. Doba oběhu sluneční soustavy kolem centra galaxie, galaktický rok a podobně. Výrazně těžší, je-li vůbec možná, je představa, že čas neexistuje, že vše se děje současně. Říkám, podle mě, pokud člověk to chce aspoň trošku nějak tak vnímat, chápat, tak to chce opravdu hodně rozšířené vědomí. Jsou teorie nebo modely, které tuto představu přibližují. Čas je možno chápat podle nich teoretiků jako čtvrtou prostorovou dimenzi. Naše vnímání času pak není nic jiného než náš způsob vnímání čtvrté prostorové dimenze, ale tam neexistenci a souběžnost času na tomto modelu asi nepochopíme. Na této představě je možné založit model pro pochopení toho, co je z pohledu našich zkušeností nepochopitelné, to je, že minulost, přítomnost a budoucnost existuje současně. Stačí si pouze představit svět, kde je dvoudimenzionální prostor a třetí dimenzí je čas. To je běžně používaný postup, jak vysvětlit některé principy vícedimenzionálního světa na modelu prostoru, popřípadě časoprostoru, který má o jednu dimenzi méně. Pozorovatel, který je mimo tento časoprostor, může vnímat najednou minulost, přítomnost i budoucnost, pokud si za ty prostorové dimenze dosadí čas. Na tomto modelu lze pochopit tvrzení některých náboženských a esoterických nauk, že vše existuje a děje se současně. Já bych jenom podotkl, že v současné době už nejen, už svítá, tvrzení některých náboženských a esoterických nauk, ale dokonce i některých vědeckých nauk. Už i věda k tomuto dospívá. Srozumitelným pohledem, jako model zase pro pochopení skutečnosti, že vše existuje současně, je film. Tento příklad je možná názornější, protože je na něm možno ukázat i víceúrovňovost těch pohledů. Prvním pohledem je pohled filmové postavy v ději, která není schopna vnímat film jako iluzi, ale vnímá ji jako skutečnost. Druhý pohled je pohled herce, který hraje jednu z rolí filmu. Ten je schopen vnímat iluzornost postavy, kterou hraje, ale většinou již nevnímá film jako celek. Vycházím se pokud, že není zároveň režisérem a scénaristou. A třetí pohled je pohled diváka, který se dívá na film. Ten je schopen vnímat jeho iluzornost a chápat celý příběh, ale vnímá ho opět v čase postupně. A čtvrtý pohled je pohled na celý film najednou, pohled na rozložený celodový pásek se všemi okénky filmu, se všemi obrázky v jediném časovém okamžiku. V tomto případě pozorovatel vnímá to, co je v běžícím filmu přítomnost, současnost a budoucnost najednou. V jeden časový okamžik vnímá najednou všechny jednotlivé body času a děje. Pro takového pozorovatele čas v námi běžném chápání pojetí neexistuje. Je vlastně čtvrtou prostorovou dimenzí. A já už jsem o tom také mluvil, ale myslím si, že je vhodné to znova připomenout, že my, když se říká, nebo je to všeobecně známá věc,
že v okamžiku smrti, nebo té klinické smrti, když se můžeme vrátit a můžeme o tom mluvit, že se nám velice rychle odvine ten celý život. Že ho vidíme jako ve velice zrychleném tom celý život. To je ale nepřesné stvrzení z toho pohledu, že my nejsme schopni potom, když se vrátíme do toho běžného stavu, vnímat to, co jsme vnímali v tom stavu silně rozšířeného vědomí. To znamená, že my jsme celý život viděli najednou. Současně. Jenomže v tom našem vnímání, v této běžném stavu, prostě to vnímáme jako urychlený průběh toho života. Ale v podstatě jsme v tom okamžiku schopni ho vidět celý najednou. A to je právě ta schopnost těch našich rádců, pokud jsme schopni jim naslouchat, že oni ten celý film toho života mohou vidět. Najednou, to znamená, vidějí i tu budoucnost, která je jako paralelní přítomností. Trošku samozřejmě problém je, že ta budoucnost se může rozvetvovat, takže může mít více liní. Takže ty jasnovidné nadpozemské bytosti mohou vnímat naši budoucnost, ale vidí i ty paralelní budoucnosti. Ne, a třeba ani sami přesně nevědí, možná jenom tuší, která z těch pravděpodobných budoucností bude tou naší reálnou budoucností, kterou si zažijeme. Jedním z paradoxů času je, že my jako bytosti jsme z jednoho zorného úhlu věční a z druhého podléháme vzniku změny a zániku, přesně řečeno změně formy. Z logiky věcí vyplývá, že když jsme teď, a o tom snad nemá smysl pochybovat, protože pak by ztráceli smysl jakékoliv úvahy a vlastně by ani neměl kdo pochybovat, kdybychom neexistovali. A není nic jiného než teď, jsme stále. Jo? Protože jestli existuje přítomnost, minulost a budoucnost a my jsme teď, tak jsme stále, protože všechno je stále. Minulost, přítomnost, budoucnost. I když v té budoucnosti nejsme, ale když všechno je jediná přítomnost, tak existujeme stále. Jako podobenství pro snadnější pochopení bych zde opět využil film. Jednotlivá postava se vyskytuje pouze v některé části filmu, ale při pohledu na rozvinutý pásek filmu ji vidíme stále, i když zdaleka ne na všech okencích filmu, zejména ne třeba na těch posledních. Vše se tedy děje současně. Minulost, budoucnost i přítomnost. Jenže co to znamená, že se něco děje? To je zase změna stavu. I když si dokážu představit, že vše již existuje a je neměnné, proč ne v rozsahu nekonečná, a naše vědomí pouze klouže po neměnném bytí, tak stále mi tu zůstává něco, pro co používáme výraz čas. Z těchto důvodů čas zůstává stále největší záhadou a největším mystériem. Protože vše se děje současně, ale přitom vše prochází změnou. Takže my si můžeme představit, to jsou jako zase ty zdánlivé rozpory, které jako rozpory vnímáme pro tu naši nedostačnou schopnost to pochopit z těch vyšších úrovní poznání. Takže my si můžeme představit, že vše již existuje. Ta minulost, budoucnost a to naše vědomí jenom jako po té šachovnici si vybírá, kterým směrem se ubere, ale v tom okamžiku, když už připustíme, že to naše vědomí klouže po té šachovnici, tak je tam ten pohyb a ten je zase v čase.
Takže prostě není to jednoduché. Já nevím, jestli jsem nepotěšil tím, že jsem řekl, že se to nedá pochopit, ale na druhou stranu zase mnoho lidí, kteří se tou otázkou toho času někdy se snažili zabývat, takže třeba potěší, že nejsou sami, kdo tomu úplně nerozumí. Ale říkám, pokud si člověk hodně rozšíří to vědomí, tak tam tomu rozumí. No, ale přenes tady do tohohle stavu. No tak jsme si to omezili, jak říkám, omezili jsme si naše schopnosti pro to, abychom si mohli zahrát tuto roli. Kdybychom všechno viděli, nemělo by to smysl. Tak další částí, která je podle mě podstatná, je, že vědomí je tvůrce času. To znamená, ne, že vědomí se pohybuje v čase, ale vědomí tvoří čas. To je zase další věc, která nám jakž takž z jednoho zorného úhlu vytvořený model může pochopit některé věci, které se nám zdají jako až nepochopitelné. Protože samozřejmě ta současná materialistická věda a to popisuje, že je prostě lineární čas a vědomí se pohybuje v rámci tohoto času. Může se zdát, že pochopení toho, co je čas, nemá pro chápání mnoha dalších aspektů reality až takový význam a zejména v dnešní době plné mnoha podstatných událostí a informací, které zaměstnávají naší mysl. Že to prostě pro ten běžný život až tak nepotřebuje. Což když však pochopení principů času nám umožní proniknout do podstaty takových skutečností, jako je například majský kalendář, cykličnost času, princip zrychlování času a mnohých časových paradoxů. O tom, že se čas zrychluje, mluví mnoho a mnoho různých badatelů. Mm-hmm. Čas je stále velké jako mystérium. Myšlenka absolutního světového času již byla opuštěna. Protože už ten Einstein to tam trochu zmotal tou teorií relativity. I si myslím, že to ještě přesto je trošku jinak. Nebo hodně jinak. Takže ta už byla opuštěna, ale stále ještě je čas uvažován jako cosi nezávislého, i když relativního, nezávislého na našem vědomí, nezávislého na naší vůli. Tvrzení, které jsem já používal stále pro zjednodušení, občas používám, že čas neexistuje, je nepřesné. Co neexistuje, je absolutní, nezávislý, lineárně plynoucí čas. Mm-hmm. Je nepochybné, že představa času na nás nezávisle, případně na ničem lineárně plynoucího, je v nás natolik hluboce zakořeněná, že jakákoliv jiná varianta se nám zdá nesmyslná. Skutečností je, že takovýchto hluboce zakořeněných představ, u nich nyní dochází k jejich podstupnému odkořeňování, máme více, ne-li mnoho. Pro více méně uznávanou definici času jsem použil Wikipedii. A to, je, to mě právě jako tenkrát hodně zarazilo, když jsem začal to dobádat v téhle oblasti na tom čase, protože jsem skutečně zjistil, že ty věci nevidí, co to je čas. Protože jeho definice čas je jedna ze základních fyzikálních veličin, již se měří vzdálenost mezi událostmi na první souřadnici časoprostoru. Čas se také dá definovat jako neprostorové
lineární kontinuum, v něž se události stávají ve zjeveně nevratném pořadí. Jako takový je podstatnou složkou struktury vesmíru. Ale tam je právě to, že tam není definice času, ale je definice jako veličina, jíž se něco měří. A ne, co to je. Takže podstatné na těchto definicích je, že události se odehrávají v čase. Pokud se však soustředíme na to, čím se měří vzdálenost mezi událostmi, zjistíme, že se měří vzdálenosti mezi jinými událostmi. Tedy se jedná o definici v kruhu. No protože čím měříme čas? Jo? Čas je veličina, když se měří vzdálenost mezi událostmi. Ale o čím se měří ten čas? No zase jinými vzdálenostmi. Protože jsme si stanovili, že vteřina je taková a taková událost. Jo? To jsou, začíná a končí. To jsou zase dvě události. A někdo stanovil, ale že to je zase ta vzdálenost. Ale Míro, ty jsi koukal na Wikipedii, ano. Hmm. Já taky tady na to koukám. A tady je čas, paměť a vědomí. Je-li teda čas počítaný pohyb, ano, o tom vlastně mluvíš, musí tu být i někdo nebo něco, kdo pohyby počítá. Podle Aristotela je to duše. No, já se k tomu dostanu. Že? To je docela zajímavý, protože to o tom si mluvil. No zrovna. Tak Aristotel, ten to viděl o něco lepší než současná věda. Jo? No ne, tak jako... Augustin to připisuje funkci paměti, prej svatý Augustin. No. No takže no, to je dobrý. Tvrdím, že vědomí je tvůrce času, že jo? Ano, no to je ono přesně, dalo by si říct. Ano, jako. Ano. No. Představme si pro názornost, že měříme čas klasickými hodinami s ručičkami. Jednotka času je pak dána pohybem vteřinové ručičky. To však rovněž není nic jiného než dva rozdílné stavy vteřinové ručičky, tudíž dvě události. Čím bychom však mohli změřit vzdálenost mezi těmito dvěma událostmi? Opět pouze jinými hodinami s jinými událostmi. I kdyby se jednalo o atomové hodiny, vždy jednotka času bude vymezena dvěma událostmi. Takže to vlastně definice, podle mě je to definice v kruhu. Ale to já jsem to nevymyslel, že věci vlastně pořádně nevidí, co to je čas, to já jenom cituju. Co kdybychom tedy vytvořili myšlenkovou konstrukci, ve které by došlo k obrácení vztahu mezi událostmi a časem? Představme si, že to není tak, že čas měří vzdálenost mezi dvěma událostmi, ale naopak, že čas vzniká v závislosti na tvoření těchto dvou událostí. Jinými slovy a z jiného zorného úhlu se toto obrácení spojitosti dá vyjádřit i tak, že není pravdivé tvrzení, že vědomí tvoří realitu v nějakém na ní nezávislém čase, ale že pravdivé tvrzení, že mysl tvoří události a tím i na nich závislý čas. Když si to představíme, co to je v tom modelu těch hodin, co to je ta událost? Událost je, že se hne ta ručička. Když se nehne ručička, tak co se děje? Tak neběží čas? Nejdou hodiny, čas běží furt. No to není pravda. Když si řekneme, že to je, no to je podobenství samozřejmě, ano, že jo? Jo, tak když se prostě nic neděje, veme si, že existuje jedno ohromné vědomí. Jo? To je ta základní premisa, o které tady stále mluvím. A to vědomí na nic nemyslí. Tak se nic neděje. Běží čas? No neběží. Kam by běžel? Které události by tvořily teda ten čas? Jo? Božská světová mysl, již tvůr, to teoverzum,
Jejíž tvůrčí součástí jsou i naše mysli, tvoří veškerou realitu, tedy nutně tvoří i prostor a čas. Z toho plyne, že i čas je tvořen vědomím. Jsem si vědom, že není jednoduché rezonovat s myšlenkou, že čas nezávislý na vědomí, ve smyslu na žádném vědomí, neexistuje. Ale pokud vidíme z výše uvedených premis, mám za to, že jiný závěr není logický. Myslím si, že v podstatě bych řekl, že to zřejmě každý člověk zažil, že ten čas, který by měl být takzvaně ten lineární, nezávislý na nás, že běží po každé úplně jinak. Jo? To nemluvím o relativitě času, ale v tom rozšířeném stavu vědomí my jsme schopni prožít několik životů a tady uběhne 10 minut. Ale my já jenom upozorňuji, že to není to, že vidíme nějaký film. My ty životy skutečně prožijeme. Jo. A co to tvoří? Jo. Takže vědomí tvoří čas. Ne, že vědomí tvoří v čase. Jestliže svět je myšlenkou Boha, tak i prostor a čas jsou myšlenkou Boha. Když Bůh nemyslí, tak čas nejenže neběží, ale čas ani neexistuje. Z tohoto pojetí plyne i jeho relativita, protože čas tak běží vždy v závislosti na myšlence, na pohybu informací, nebo můžeme říct na rychlosti pohybu informací. Proto čas plyne každé bytosti, bytosti v tom nejširším smyslu slova, relativně jinak, v závislosti na touto bytostí vnímanou a tvořenou hustotou informací v konkrétní bodě, formě a dimenzi světa. Tím je měna nejen rychlost, ale i směr času. To jsou ty přesně věci, kdy jeden život je pice a jeden život, dejme tomu nějaké skály, jsou časově velice, velice rozdílné. Ale ten čas té jepici běží úplně jinak a zrovna tak úplně jinak běží čas té skále. Takže z toho relativního pohledu těchto dvou bytostí se může zdát, že ten čas je stejný, že mají stejně dlouhý život. A když jsme schopni se dostat do vědomí jepice, tak, nebo do vědomí té skály, tak to budeme vnímat jako ta jepice. Neuběhne nám to jepice, že snad den, že jo, se říká, tak doufám, že to nepletu. Takže my si prožijeme dostatečně dlouhý život, protože ty jepici to běží ten čas úplně jinak. A zrovna tak té skále se to nezdá. Sice v jedné rekresi jsem dělal se synem, kdy byl skálou, ale neměl pocit, že by to bylo prostě nesmírný čas. To prostě ten čas běží úplně jinak. Akorát říkal, že to je trochu nuda být skálou. Jasně. Já si jsem skutečně vědom, že tato koncepce bez ohledu na její možnou či nemožnou pravděpodobnost je velmi obtížně představitelná vzhledem k celému našemu dosavadnímu poznání. Zejména poznání lidí, kterým se nepodařilo během svého života dostat se na tolik rozšířeného stavu vědomí, aby si zažili skutečně během 10 minut této reality prožít celý život. Pak se to prostě pochopí, ale to se prostě nedá vysvětlit. No, to se dá jedině prožít. Jo. Ale tam potom člověk zjistí, co vlastně teda je tvůrcem toho času. To je, i když se teda dostaneme k té současné vědě,
jaká je situace, když ještě čas a prostor neexistují, to znamená před takzvaným velkým třeskem. Vyjdeme-li z filozofické koncepce, ve které svět myšlenkou Boha, pak se dá předpokládat, že Bůh existoval již před velkým třeskem a že již před velkým třeskem myslel, to znamená stvářel svět. Jestliže dochází k tvorbě, dá se dle všech našich dosavadních představ předpokládat, že probíhají v čase. Jakákoliv změna stavu probíhá v určitém čase. Ale co když se tuto myšlenku pokusíme obrátit? Čas jako takový sám o sobě neexistuje a pomiňme v této úvaze jeho neexistenci vázaností na prostor či hmotu, existenci nějakého hmotného vesmíru. Čas v tomto pojetí, schopnost jej vnímat, je projevem změn, projevem pohybu. Jakákoliv změna se dá vyjádřit jako přírůstek, úbytek či změna informací. Zjednodušeně se dá říct, že pokud se nic neděje, čas neběží. Je důležité vnímat rozdíl mezi časem, jeho během a měřením času. To je právě to, kdy mám pocit, že ta věda, ale možná, že ve Wikipedii zdaleka nemusí být dostatek těch jako vědeckých definic času, po případě, že i toto je pojetí zastaralé, takže nechci vědě křivdit. Jo. Ale právě je to, že ta věda se nesoustředí na to, co je čas, po případě, co je jeho podstatou, jak vzniká, a na jeho měření. Pokud se nic neděje, tak nejdou ani hodiny. Jak jsem o tom mluvil. Když se ta ručička nehne, tak se nic neděje. Takže prostě čas neběží. Já si uvědomuji, že následující konstrukce vypadá neobvykle, ale představme si svět, ve kterém není nic jiného než jedny virtuální hodiny. Co my víme? Třeba existuje takový vesmír, ve kterém není nic jiného než jedny hodiny. Nebo realita. Tvrdí se, že vše, co si člověk dovede představit, se někde v teoverzmu realizuje. Když si umíme představit, protože my jsme součástí jednoho ohromného vědomí, že existuje jeden vesmír, ve kterém není nic jiného než jedny hodiny. Virtuální proto, abychom mohli abstrahovat i od pohybu molekul, atomů, elektronů a podobně, pokud by se jednalo o skutečné hodiny. Jestliže tyto virtuální hodiny nejdou, nedochází k žádné změně stavu, žádné změně informací a čas neběží. Dalo by se tudíž říct, že neexistuje. V okamžiku, kdy se rozejdou, počne běžet i čas. Nedá se říct, že hodiny nešly nějakou dobu, protože žádná doba, čas mezi jednotlivými změnami stavu hodin, neexistovala a neexistuje. Není to ani čím měřit, protože žádné jiné události, pomocí níž bychom čas měřili, v tomto světě neexistují. Já vím, že to není asi úplně jednoduché téma. Tak dneska opravdu pro mě ne teda, ale jinak z toho se nechalo. Já se snažím jako nasnít určité koncepce a já vím, že na těch seminářích se potkávám s lidmi, kteří mi říkali, tak před 2 lety jsem četla vaše knížky a moc jsem tomu nerozuměla. Teď už tomu začínám rozumět. Jo. Ano, přesně tak. Takže jako říkám věci, které se mohou zdát, nebo ne, nemohou zdát, skutečně jsou obtížné na pochopení, ale časem člověk aspoň něco z toho přijme, a časem třeba se dostane rozšířeno vědomí a řekne, aha, tak o tomhle mluvil Zelenka. Koncepce takto pojatého času vysvětluje přijatelně logicky jinak pro nás zdánlivě nevysvětlitelné jevy. Například zcela jiné plynutí času v období mezi životy,
zdánlivě nepochopitelné přesuny v čase, mimo jiné při přechodech mezi alternativními časoprostorovými soustavami, návraty z různých jeskyň, kdy čas zde plyne mnohem rychleji než cestovateli tam či obráceně. O těchto výskytech těchto jevů je mnoho záznamů, jak vlezli do jeskyně, kde strávili den a vylezli tady opět a přijdeš se podívat na svůj hrob, protože toho člověka pozbali, protože uplynulo třeba 3 roky, že už tak nebo vyhlásili za nezvěstného. Už si rozdělili dědictví a takové věci. Takže ty jsou věci, jsou jako opravdu zdokumentovány. Takže když si jako přijmeme tento logicky problematický nebo logicky sice vysvětlitelný, ale pro nás hůře akceptovatelný, protože my jsme, dejme tomu, v mnoha inkarnací jsme stále, jak bych řekl, ovlivňováni tím pojetím toho lineárního času. Ty přírodní národy a Májové a ty podobné a Indové a tak, kdy přijímají daleko více ten cyklický čas, tak jsou na tom mnohem lépe. Ale stejně není to pochopení toho základního principu, že vědomí tvoří ten čas. Ve stavech toho rozšířeného vědomí jsme schopni prožít celé životy, případně žít několik životů současně. Zatímco v této naší realitě uběhnou minuty či hodiny. To samé je i při zážitcích blízké smrti, kdy si během velmi krátké doby, měřeno obvyklým časem této naší reality, ti takzvaně dočasně mrtví prožijí celý svůj život. Ale jak už jsem to řekl, to je právě tím, proč to proběhne rychle ten celý život, protože v tom okamžiku my máme schopnost vidět celý ten svůj život. Ano. Najednou. Ale protože nejsme schopni to vnímat jinak, než jako, že ten čas běží lineárně, tak to vidíme jako rychlé uplynutí. Já přemýšlím, jestli už dáme písničku. No tak asi jo. Záleží na tobě, samozřejmě. Ano. Tak dobře, tak dáme písničku. Takže druhou tady mám připravenou Hvězdář. Od někoho jiného, než od nějakého Míry Zelenky. Zase se koukněte na obrázek. Zdali poznáte, co tam je. Opojní stoupá mi do hlavy,
dál toužím se vznést. Marně svoje oči zavírám, stále stejný obraz kulatý rám dám. Vidím, a když přece jenom usínám, téměř každý den schodný sen mám, hvězdám do očí hledím. Probouzím, zajímá mě, jak se dlouží stín a slunce rudé zapadá, soumrak na oblohu se krádá. Posetnění už se objeví, světýlka, o níž každý ví, jak strašně vzdálený jsou, jen já slyším z ní tóny tmou. Pojď s námi váhavý, nech dálku se svést, opojení stoupá mi do hlavy a já toužím se vznést. Svoje oči zavírám, stále stejný obraz kulatý rám dál vidím. A když přece jenom usínám, téměř každý den schodný sen mám, hvězdám do očí hledí. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. No a během písničky zavolala posluchačka Marcela ze Znojma, takže Marcelo, prosím, si ve vysílání můžeš. Dobrý večer, ahoj Mirku, tady Marcela ze Znojma. Ahoj. Já bych měla dotaz na hvězdný čas, o kterém jsi mluvil v Chorvatsku, a chtěla bych vysvětlit, proč bychom se tím hvězdným časem měli zabývat. Jestli bys to mohl ještě jednou vysvětlit, to je jeden dotaz. A druhý dotaz, co si myslíš o letním a zimním čase. Mm-hmm. Děkuji. Tak a budu na drátě. No, počkej, na drátě. Chceš ještě se něco zeptat, nebo? No, já totiž, mě se to vysílání, mě nějak nefunguje, tak bych radši zůstala teď na telefonu, ať slyším odpověď. Můžu? No tak hold, jo, no, sice blokuješ telefon, ale zkusíme to, dobře. Ale po děkuju, té odpovědi už to... Děkuju, opravdu bych se to nedozvěděla asi. Dobře, tak prosím. Děkuji, děkuji, Pavle. Hmm? Ano, takže já jsem se o tom dočetl, že existuje určitý čas, při kterém stoupá naše senzibilní schopnosti o 400%.
Ten čas je dán tím, že určitý bod jako té oblohy, nebo tím pádem teda toho vesmíru, je přímo kolmo nad tím naším bodem, kterým jsme na planetě. A tento bod je každý den ve 13:47 astronomického času. A ten astronomický čas se vůči našemu běžnému času neustále posunuje přibližně o 4 minuty. Ale dá se najít, je to web, který se jmenuje Astronomické hodiny. Ano. A ty, na tom webu je ten astronomický čas a zároveň náš přesný současný čas. A když si odečteš ty dva časy, tak zjistíš, v kolik hodin bude ten 13:47 odpovídat našemu času, a pak se vyplatí si skutečně meditovat. Ten bod těch 13:47 je bod vrcholu. To znamená, nabíjá to asi 4 hodiny a potom ještě 4 hodiny to odeznívá. To znamená, optimální je 4 hodiny před tím začít meditovat. Začít meditovat, a kdy to vyvrcholí, a tak samozřejmě můžeme meditovat, já nevím, půl hodiny předtím, nebo jak to bude vyhovovat. A jako vyzkoušelo to víc lidí a potvrzou, že to skutečně funguje, že se prostě lepší medituje, člověk se dostává hloubš a dostává třeba, když se chce na něco zeptat, tak dostává odpovědi a na své otázky a podobně, nebo se dostává do hlubších stavů, lépe se mu léčí a podobně. A může to fungovat i na jiné třeba činnosti, třeba na pracovní výkon nebo něco takového, je na vrcholu i v jiných činnostech, než jenom v meditaci? Podle toho tvrzení, co tam bylo, já jsem to při jiných činnostech neskoušel, ale podle toho tvrzení tam to zesiluje senzibilní schopnosti. To znamená, při činnostech jako třeba, když půjdeš hledat vodu s proutkem, tak by to mělo být ideální v tuto dobu. Jo? Ale jako jestli to má vliv na to, že člověk za hodinu vyrobí víc šroubků nebo mačiček, to nevím. Jo? U soustruhu někde. Děkuji. A ještě ta druhá otázka. Co si myslíš nebo o letním a zimním čase, který by pro nás měl být lepší? Nebo by nám víc vyhovoval, nám středoevropanům? Já si myslím, že asi se to takhle nedá formulovat. Každý mu vyhovuje něco jiného. Jo. Já se přiznám, že mě osobně ten letní čas vyhovuje v tom, že se to posouvá, a protože pro mě je optimální usínat, když je tma, a budit se ještě, když začíná světlo, tak potom mi víc vyhovuje teda v létě ten letní, protože se to posouvá. Ale je to zcela individuální. Jo. Mně ty přechody nevadějí, ale to myslím, že je plně individuální. Jsou lidi, kteří si na to strašně stěžují. Mně to problém nedělá. Já už ani dneska nevím, že se ten čas teďko v neděli měnil. Ale je to individuální. Jo. Takže žádný obecný návod, jestli je to pro lidstvo lepší nebo není, nemám. Tak děkuji, Marcelo. Taky. Ahoj Pavle, ahoj Mirku, děkuji. Ahoj, díky. Taky. Když jde o ten letní zimní čas, tak jak jsem se tady stěžoval na tu únavu, tak mi tady píše posluchačka tady z Horšovského Týna, což je tady kousíček od Plzně na Domažlice, kdo by nevěděl. Že už je vlastně o hodinu víc a měl bychom spát. Že to je, že sází teda, že to je u mě, že nejen já teda, ale i ona má problémy veliké, dneska především, jo, a tak dál. A říká, že to za to určitě u ní má ta změna toho času a že ona nestáší ten letní čas. Jo, a že to bude patrně tím. Ale já musím říct si, že já jsem na tom spíš obráceně. Něco jako ty, já mám radši ten letní čas podstatně, tak ale možná, že to bude právě tím, že to přišlo na ten zimní a já jsem tak trochu z toho zmatený, protože jsem byl navyklý na ten letní. Možná to tam tím je, no. Ale ona to přičítá, tu svou únavu přičítá právě
že nemá ráda ten letní čas, takže no, tak, že taky ta změna. A teď už není letní právě. No právě, no tak já nevím, já tomu nerozumím. Ne, tak jako samozřejmě chápu jednu věc, jo, a to je to, že třeba se člověku chce jinak, jinak spát a jinak vstávat, jo, po nějakou dobu, ale přes ten den by to až takový vliv nemělo mít, jo. Naopak teď máme ráno o hodinu víc proti tomu, že jo? Takže, právě, no. Takže člověk by se mohl třeba i víc vyspat, no. Nevím, no já... Mně jako vyhovuje, když je ráno světlo, když stávám a večer jdu spát, tak je tma, protože si myslím, že jsou to přirozené ty, ty potřeby toho těla spát, když je tma a být zhůru, když je světlo. A teď, když už je tma pomálu v 5 hodin, ne? Pomálu, ono už je v 5 hodin, nebo v 5, nebo v 6. No pomálu už 5, no. Tak je to docela pro mě teda dost špatné. Ale já bych si spíš teda vsadil na ty Schumannovy frekvence s tou dnešní únavou, protože tam ten výkyv byl opravdu silný. Jo. A to se někde nechá taky, jsou stránky o tom, že jo? Jo, jsou. Já to z hlavy nevím, ale... A když to dá možná ty Schumannovy frekvence, jak vás to píše? Tak asi jo. Cch nebo Cch? Cch. Myslím, že to je nějaký ruský web dokonce, ale... Vše podezřelej, tak už ne. Už je asi hybridní válka. Schumannovy frekvence konečně na webu tady píšou. Schumannovy frekvence. Rezonance teda. No, tak to nevím. To nevadí. Tady něco je, už to vidím. Jsou takový obrázky modrý s bílejma. A tady to je něco jiného, Schumannova rezonance. 27. tady to vylítlo někdy 26. To tam nějak se byl nějaký velký záchvěv. 26. to bylo, kdy to bylo v sobotu, že? Asi v sobotu. Ne. Pátek, 27. A jinak tady to je v pohodě celkem. Ale 26. tam byl obrovský teda záchvěv, vidím. Nevím, já jsem... Bylo mi řečeno dneska, že jsou... Z deseti, nebo kolik to tam je, 10,2, což je jaký průměr teďko, to vlítlo na 35, hele. 35, no, a nevím, to co to je. No. Jsou to, jestli jsou to herce, nebo v čem to je, čím ono je rezonance, nevím. No, tak to je zajímavý, opravdu. 29. A tady ještě něco jiného, zase druhý. Vliv místního času na amplitudy Schumannovy rezonance. A to tady dneska teda je opravdu hodně taky ulítlý zase. Dneska pro změnu. No. Já si myslím, že to má asi vliv spíš tohle. No, tak. No dobře. Tak. Ale kdo chce něco vidět víc, tak ať si zadá do Google Schumannovy frekvence a... Nebo a tam dostane dostatek informací o tom. Právě to tady hledám. Schumannova rezonance, no. Yeah. Tak já budu pokračovat, jestli tam nemáš dotaz nějaký. No počkej, kouknu se, něco tady přišlo, ale jestli se tím nejsem. Něco se tady děje, nejde mi to nějak, nevím. No tak nic, tak počkej, ještě tady. Co to tady píše? Jana. Vyhovuje mi letní i zimní čas, jen ten přechod mi trvá tak 10 dní. Ale dnes popoledně se mi udělalo hodně špatně. Musela jsem si lehnout, šílená údava a mdoby. No, to je přesně ono. Přesně to já mám. Hned jak dovysílám, tak jdu a zalehnu, protože úplně fakt jdu jako do mdob. Úplně hrozný. No, nic, mě to zajímavé. Tak já budu pokračovat, abych to stihnul, což asi se mi nepovede. Zajímavé z tohoto pohledu, to znamená toho, té tvorby času a různé rychlosti plynutí, jsou i neuvěřitelně rychlá vylečení ran přírodními léčiteli, kdy se rána hojí přímo před očima. I toto se dá pochopit tak, že léčitel svou myslí vytvořil velmi rychlý čas, možná přesněji ovlivnil zrychlení času pro určitou zraněnou část těla, takže zranění se léčilo relativně normálně ve svém
subjektivním čase toho zranění, ale podstatně rychleji vůči času okolních subjektů, okolních vědomí. Toto zrychlení času se dá vyjádřit jako zhuštění informací procesu léčení. Rychlost času je dána hustotou informací, událostí. Proto dochází nyní na Zemi k tomu takzvanému, jak se o tom mluví, zrychlování času. Je zde mnohem více bytostí, a tudíž i různých myslí než dříve, a kromě toho tyto bytosti vnímají mnohem více informací než dříve. Vědomí funguje jako stroj času. Stroj času je popisován jako stroj na přesun časem, ale je možné, že přesnější bude formulace, že stroj času je stroj čas vytvářející. Takovým strojem je dle této hypotézy každé vědomí. Ale je nutné si uvědomit jednu věc, že tady je mnoho vědomí, které ten čas tvoří, takže výsledný čas je ovlivňován všemi vědomími. Je to teďko nespomenu ten výraz matematiky. Je to prostě výsledek toho působení všech těch vědomí. Jo. Běh času je závislý na toku informací a je relativní. Každé vědomí v tom nejširším možném slova smyslu má svůj vlastní relativní čas, který je závislý na hustotě informací. Jsou známa úsloví čas se vleče nebo rychle utíká. Vleče se, pokud je málo vjemů, málo informací a utíká rychle, pokud je informací hodně. A i toto je relativní vzhledem k jednotlivým subjektům. Například jsou lidé, jimž 90 minut fotbalového utkání bude připadat jako věčnost, pokud nebudou mít možnost vnímat jiné informace, a jsou lidé, kterým ta samá doba uteče velmi rychle, obzvláště když je to utkání takzvaně napínavé. Pro každý svým způsobem uzavřený systém ubíhá čas relativně nezávisle na časech jiných systémů. Například i pro jednotlivé společnosti a civilizace na Zemi, nebo i pro jednotlivé orgány lidského těla, pro každou buňku nejen našeho těla a samozřejmě i pro jednotlivé bytosti, včetně zvířat a rostlin. Vědci také tvrdí, že jednotlivé orgány v těle mají různé stáří, což odpovídá i mé zkušenosti. Moment, já jenom teďko vydržte chvilku. Míro, já nevím teďko, jestli něco říkáš. Vem to. Jo, tak moment. On tady pán totiž mě něco chce říci. A teď jste ve vysílání, prosím. Mluvte normálně, domluvíme to když tak potom, jo? Ale teďko se ptejte na to, co jste chtěl. Haló? No, zase nerozumím, co jste mi povedal, lebo... Jste ve vysílání, můžete mluvit. Ano, můžete položit otázku. Ptejte se. Já nemám otázku, já jen chcem povedat k tomu času, ano. Co jste rozoberali, ten zimní a letní. Mně to nepasuje zimní a letní. Tento čas je normální a ten, čo bol predtým, je posunutý. Ja nerozlišujem zimný a letný, ale normálny a posunutý. To mi nepasuje. Tento som chcel povedať. Tento čas je normálny, prirodzený. Míro, odpověz ty, pánovi, prej, tebe slyší dobře, zkus to. Ano. Co to je normální? Normální je, protože se někdy někdo dohodl, že teď začne ten čas v tolik a stanovil si, že teď je nula. Jo? Samozřejmě má to určitou logiku, ta nula, protože je to uprostřed noci a v poledne je ten čas taky těch 12. Jo? Ale stejně někdo rozhodl teďko, takhle to začne. Kdyby tenkrát před XX lesy, kdy se stanovilo, kdy je poledne a kdy je to, se řeklo, že to je 0,1, nebo tak bychom to brali jako normální. Tak já se jenom zeptám, ale souhlasím s jednou věcí, že logicky normální je to,
když v poledne je 12 hodin a o půlnoci, to znamená, když je slunce v nejvyšším bodě na obloze, že se jedná o určitý předěl, to znamená těch 12 hodin. A když je slunce obráceně v tom, takže je to nula. Takže tam bych řekl, že tomu by se dalo říct, že je to normální. Já se jenom zeptám. Tomu jste rozuměl dobře, co říkal Míra Zelenka teď? No, ani moc nie. Ale já chcem povedat to zase, že já vím, že tento čas byl zavedený, myslím, že v roku 76, alebo tak. Odtedy je to stále, sa posúva ten čas. Dovtedy to nebolo. 70 alebo 76, ja som vtedy som končil učňák, takže odtedy sa to posúvalo. Bolo to ešte kedysi za Hitlera, čo som počul, a potom sa to zaviedlo od nejakého, tak zhruba 75, 76, a odtedy je to stále. Ale veď to nemôže byť prirodzený skok hodinu takto, že sa posuneme o hodinu. Keby sa to aj nejak posúvalo po nejakých minútkach alebo tak. Jednoducho, u mňa je tento čas normálny a henten bol posunutý. Ja to chápem tak. Jasne, to som chcel tomu povedať. Mne to nepasuje. Nepasuje mi to, že letný, zimný. U mňa to neexistuje. U mňa existuje normálny a posunutý. Za dva roky už se to dít nebude. Bude stále ten normální čas, jak říkáte, ano? Tak, už to ano, tak bude. Ano, tento je u mě normální. Tak, u mě ne, u mě je špatný. Dobře, tak jo. Já nehovorím, že komu to jako pasuje, to je jiná věc. Ale hovorím to, že ten přirozený, podle mě, čo nám tu funguje na Zemi, je tento. Ano. Ten, čo bol, je posunutý. Či to už někomu pasuje, ano, ano, já vám rozumím, ale záleží, jestli jste ten skřivánek, jak se říká, anebo ta sovička, ta sova, jo? Podle toho to vyhovuje buď tomu, nebo zase tomu. Ano? Tak, ale jinak je to ještě všechno jinak, ale dobře. Díky moc za zavolání. To je relativní, to já vím, že dalo by se o tom rozmázat nevím kolko. No, dobré, jen toto jsem chtěl povedat, to je můj názor, že u mňa je tento normální a hente neposunutý. A ano, basta fidli. Jasně. Dobře, no. Tak, dobré. Nashledanou. Tak, to není, že celkem žádná informace, že jo, nová. To je jakýsi tak názor. Já budu pokračovat. Pokračuj dál, prosím. Vědci tvrdí, že jednotlivé orgány v těle mají různé stáří, což odpovídá i mé zkušenosti. Některé části těla už by potřebovali nějakou inovaci. Z toho důvodu je možné trochu zavádějící srovnávat délku života jednotlivých živočichů, rostlin i člověka měřenou jakýmsi relativně absolutním časem zavedeným dohodou pro většinu lidí na Zemi. Z tohoto pohledu je zajímavé vnímání času takzvanými domorodými kulturami, které se odlišuje od našeho běžného vnímání času někdy i poměrně podstatně. Tato hypotéza, to, že vědomí tvoří čas, vysvětluje mnohé zdánlivě nevysvětlitelné jevy. Teorie o zrychlujícím se čase dostává ve světle této hypotézy nový rozměr, protože je nepochybné, že hustota informací rapidně vzrůstá. Hustota informací celkově v globálním prostoru Země už vzhledem k prudce stoupajícímu počtu lidí i hustota informací připadající na jednoho člověka díky informační revoluci. Uvedená hypotéza umožňuje vysvětlit rozdílnost běhu času v jiných dimenzích i takzvaně mezi životy či astrálním světě. Dokonce lze tímto způsobem pochopit pohyb zdánlivě z našeho pohledu, pohyb proti toku času, když připustíme, že směr toku času je závislý na směru toku informací. Když připustíme, nebo vezmeme za své hypotézu, že vědomí tvoří čas, proč by nemohl tvořit i čas z našeho pohledu proti našemu běžnému toku času. Použiji jako již vícekrát moji oblíbenou analogii s počítačem.
Představme si počítač, který je naplněn informacemi o minulosti, přítomnosti a budoucnosti a případně o dalších alternativních minulostech, přítomnostech a budoucnostech. Pohyb napříč těmito informacemi tvoříme směr času, což může být vzhledem k alternativním minulostem, přítomnostem a budoucnostem zjednodušeně řečeno nejen dopředu, ale dozadu, ale i nahoru, dolů, doleva či doprava, či dokonce šikmo, pokud se pohyb děje například z naší přítomnosti do alternativní minulosti či budoucnosti. Od hustoty informací je pak i odvislá velikost jednotek času a tím i rychlost času. Čas není absolutní veličina měřící dobu trvání pohybu, ale naopak je to relativní veličina odvislá od pohybu, od změny informací či pohybem tvořená. Proto je čas závislý na tvůrci pohybu, na vědomí. Na rozdíl od běžně používané teorie, že čas v jeho lineární podobě náš způsob vnímání komplexní reality v posloupných obrazech, je dle této hypotezy čas tvořen tvůrčí činností vědomí pohybem informací. Proto jsou úvahy o počátku či konci času, o jeho nekonečnosti či existenci nebo neexistenci zavádějící. Protože vědomí tvoří čas. Bůh ve stavu absolutně je prost všech informací, a proto pro něj čas neexistuje. Čas pro náš vesmír před započetím velkého třesku a pro účely tohoto textu předpokládejme, že opravdu byl, skutečně neexistoval a ve světle uváděné hypotézy to ani není znepokojující. Čas pro náš vesmír nezačíná běžet velkým třeskem. On je spolu s velkým třeskem vědomým světovou myslí vytvořen, nebo stvořitelem vesmíru můžeme. To však neznamená, že relativní subjektivní časy neexistují pro vědomí nezávisle na tomto vesmíru a jeho existenci či neexistenci. To znamená, že by to bylo srozumitelné, že existují časy, které jsou nezávislé na tomto vesmíru. Protože si zase tyto subjekty tvoří svůj čas nezávislý na existenci našeho vesmíru. Zrovna tak, jako je velmi obtížné jednoznačně prohlásit, že nepochybně víme, jak druhý člověk přesně vnímá například barvy, tóny, emoce nebo city, je velmi obtížné totéž prohlásit o vnímání času. Minimálně je zřejmé, že rozdílné vnímání času mezi jednotlivými kulturami. Tam je to prostě zřejmé, že tam rozdílně vnímáme čas. Mm-hmm. I domorodé kultury, které nejsou zdaleka tak uspěchané jako my, tak prostě ten čas vnímají úplně jinak. Zase jsem si vzpomněl, už jsem to taky říkal, jak definoval čas Werich. Hmm. Jak? No, lidi stvořili čas, aby věděli od kdy do kdy a co za to. Jasně. Dobře. Vnímání času jako lineárního nebo cyklického souvisí s tím, jak vnímáme informace tvořící tuto naší 3D realitu. Jestliže vnímáme jako fraktálně uspořádané, pak se bude nepochybně jednat o příklon k vnímání času v jeho cyklické podobě, jestliže je vnímáme jako víceméně náhodně uspořádané, pak spíše v jeho lineární podobě. Je zajímavé, že myšlenka, že prostor existuje jen v představě naší mysli, je pro nás celkem přijatelná, zatímco možnost, že čas je rovněž výtvor naší mysli, je pro naši představivost obtížná. Možná je to tím, že relativita prostoru je pro nás přijatelnější,
než neexistence absolutního času. Snad je to tím, že u prostoru jsme vizuálně schopni vnímat tři dimenze, zatímco u času jen jednu a ještě ke všemu pro vnímání času nemáme žádný smysl jako pro vnímání prostoru. Což to, tato naše možnost, schopnost vnímat jenom jednu dimenzi času a ještě problematicky, že nemáme tu smysl, tuto časovou dimenzi v našem vnímání absolutizuje. Možná je to rovněž tím, že pro vnímání prostoru máme smysl, zrak, a pro vnímání času takový smysl prostě nemáme. Máme pouze smysly pro vnímání měření času. Evoluce neprobíhá v čase. Evoluce, prostě souhrn informací tvořící evoluci, udává směr toku času toho systému, který se průběžně vyvíjí. V tomto pojetí neexistují paradoxy typu zda bylo dříve vejce nebo slepice, zda byly dříve rostliny potřebující opílení nebo hmyz, který by je opiloval. Rovněž z pohledu uvedené hypotézy jsou nelogické úvahy typu, že Bůh nekonečně dlouho trval a pak se začal nudit a stvořil svět, protože existovalo odjakživa, bude existovat stále a je stále přítomnosti. Bůh, my, teoverzu. Jak už jsem několikrát uvedl, všechno je jinak a nepochybně to bude i výše s uvedenou hypotézou. Jedno však považuji za důležité. Pokusit se věci a teorie zcela obrátit a podívat se na ně z úplně opačné strany. I ve vědě a v historii lidstva se vyplatí připustit možnost, že příčina a důsledek jsou obrácené. Zejména v lékařské vědě s alternativními přístupy se objevuje mnoho takových informací. Já nevím, jak si na tom. Bylo by možné vzít nějaký ten? Já mám asi dvě věty, tak jestli to možné. Tak jo, takhle ty dvě věty a potom... Na závěr považuji za nutné upozornit na dvě věci. Zdánlivá rozpornost některých tvrzení mezi jednotlivými odstavci je dána rozdílnými úrovními poznání, z které je prohlášena. Tento článek, tento text doplňuje i částečně mění některé myšlenky uváděné v knize Elegantní Bůh. Mm-hmm. Jak řekl Churchill, jen hlupák nikdy nemění své názory. A Zeman to taky říká. Tak jo. Dobře, takže já tu mám Davida. Davide, prosím si ve vysílání. Zdravím Pavlíka, zdravím pana Zelenku, zdravím posluchače, Svobodného vysílače. Mám takový dotaz, když je čas právě teď a jenom teď a je prostor právě teď, jestli vlastně, když vlastně vznikl tahle ta, řekněme, směr dimenze, jestli právě byla podmínka času, aby mohl vzniknout prostor, anebo prostor a čas. Já bych to řekl, jakoby dualita, ale taková jakoby ne v souladu, ale jakoby protiklad dualita, jo? Že prostě svým způsobem se potřebují a nepotřebují, protože čas jo, je jenom z úhlu pohledu samozřejmě vnímání, ale svým způsobem lidstvo, nebo já to chápu, že prostě čas, jak říkal pan Zelenka, se pro nás hůř chápe, prostor asi jo, ten není problém, ale ten čas asi takový problém je, ale zase čas bez prostoru by jakoby v tom vnímání byl možná problém, jestli to říkám špatně, nebo jestli mě pan Zelenka chápe, jestli, že prostě bez toho prostoru by svým způsobem čas nebyl. Jakoby. No, Míro, no, špatně. Tam je otázka samozřejmě, co si představím pod pojmem prostor, protože pokud si hrajeme jenom s představivostí naší mysli, nebo jsme v rozšířeném stavu vědomí, tak tam jako prostor... Ten fyzický, tam nepotřebujeme. Jo, protože tam ta naše představivost dokáže cokoliv, jo. Ale pravda je, že v rámci té představivosti nějaký prostor existuje, akorát ho nevnímáme smysly.
protože jsem vlastně, to srozumitelně. Jo, to já chápu. Já to spíš budu z toho, protože vlastně systém, pokud je, když to vezmu jako kolem nás, jako, když to vezmu takhle slovo, jednoduše božská energie, nebo všechno je jako vibrace a tak dále, jsou i vnější energie a tak dále, hrubší. Ale pokud bych řekl, že vlastně všude je energie, tak vlastně ta energie jakoby je součástí času a prostoru svým způsobem, ale taky nemusí být, je to tak? Myslím to správně, nebo chápu nemusí. To až špatně. Ne, nemusí, že jo? Nemusí, ne. Tak všechno je informace, že jo? Tak co my víme, jaké všude, jak, jako v tom teoverzu existují reality a vesmíry, kde asi to, my si to neumíme představit třeba, ale třeba existuje, že se děje něco mimo prostor, ale nevím, jak bych to jako definoval. Možná je úplně všechno. Jo. No je to, my prostě jsme součástí nějaké hry, která má tu naší 3D realitu, kde máme vnímáme ty tři rozměry a jeden ten čtvrtý čas. Takže to je ta specifická hra, ale může existovat mnoho a mnoho dalších různých vesmírů, kde mají tři časy, jeden rozměr nebo dva rozměry. Prostě to teoverzum si asi umí hrát na všechny možné způsoby a pokud se nedostaneme v nějakém z tom stavu silně rozšířeného vědomí do některé z těchto realit, tak si to vlastně nejsme schopni jakýmkoliv způsobem představit, ale samozřejmě má to ten háček, že i když se tam dostaneme, tak už to zase zpátky nepřeneseme, protože tady už na to nemáme žádné výrazové prostředky ani naše prostředky vnímání, aby jsme to chápali. A poslední, jestli je taková rychlá otázka ohledně zvířat, protože já si asi myslím, že třeba zvířata mají v tomhle ohledně času lepší vnímání nastavené, mají možná i jakoby takový ten šestý smysl, nebo jak to nazvat, prostě, že dokážou prostě, jo, fungují prostě podle času a je to zajímavé, protože my se pokládáme za pány tvorstva v vozovkách a přitom tohleto my máme, máme to myslím, že všichni. Ale otázka je, jestli to máme vyvinuto, nevyvinuto a jestli třeba s tou vědou a tak dále tím vývojem, prostě jsme o to nepřišli, jakoby, o ten šestý smysl, jo? Ten časový, jak jste říkal, že nemáme ten orgán na vnímání toho času, že třeba zvířata to podle mě mají, vnímají to, jo? Jsou jakoby v tomhle tom chytřejší, jo, zase vůzovka, než lidi, jo? Tak, je to tak? No určitě, ale my jsme si přišli zahrát určitou roli, že jo? Když jsme si tady hráli roli psa, tak jsme měli třeba lepší čuch, ale nebo i šestý smysl, jo? Protože mě fascinuje, když jdu na procházku s pejskem a on se rozeběhne někde v lese a tak já řeknu, tady už tady na tebe nebudu čekat a jdu normálně domů a on se za čtvrt hodiny vylozí a přesně ví, kde jsem. Jak to dělá? Jo? I když jsem úplně někde jinde, třeba jdu jinou cestou, on si mě prostě najde. A nevěřím to, že to je na principu nějakého pachu. On prostě, on mě ví, kde jsem. Takže ano, ty zvířata mají jiné schopnosti, než máme my lidi. A my hold to nahrazujeme tou, dejme tomu, dalo by se říct inteligencí, když o tom by se dalo někdy pochybovat. Tak poslední věc souhlasím s panem Zelenkou, já jsem to zkoušel na vojení, byl jsem souvodem, dělali jsme podobné pokusy, ten pes mě našel kdekoliv a nemohl mě najít podle pachové stopy a opravdu jsi mě našel. Je to neuvěřitelné, jako zkoušeli jsme to, je to potvrzené, já jsem dělal pokusy, více psovodů to dělalo a každý pes si toho svého psovoda našel. Jo, to je zajímavé, jsem se začátku jako trápil tím, Ježíš Mariano, tak co teď, to tady mám, jak dlouho tady mám čekat? Pak jsem si zvyk, řekl jsem, jdu domů, vyslal jsem signál, jdu domů, najednou prostě za dávno předtím, než jsem došel domů, tak on se ve vhodný okamžik vyřítil z úplně jiných směrů, než kam odběh. Jo. No, je to zajímavé, že tohle to nedokážou kočky zrovna, ty naopak se okamžitě ztratí. No, kočky nejsou zvyklí se pohybovat takovýhle prostor. Trošku kočku jsou zase myslí trošku jinak, oni fungují trošičku jinak než psi. Naprosto jinak, to je úplně, to je nebe. Ale jsou taky známé ty příběhy, kdy prostě odvezli kočku, někde ji nechali
na chalupě a ona ušla, já nevím, 800 kilometrů a zjevila se za 2 měsíce v tom svém domově. Taky jsou ty příběhy. Jsou, jako, ale to jsou, řekněme, výjimečné. U těch psů to je těch příběhů je strašně. Myslím, že to je strašné. Jo, to se, já si pamatuju, jak se jmenoval ten pes, ten seriál japonský. Goro, tam si to líbilo, no, jakoby takhle, že vlastně šel, jo, a vlastně šel domů, vlastně Goro. Tak jo, pánové. Dobře, končím. Ne, tak já si myslím, že některé tyhle věci zná každý pejskář, jo. Tak. Kromě těch, co pejska nepustí ani na vteřinu z vodítka. No, to mají strach, aby třeba v lese, já nevím, no, tak... Pustit psa v lese znamená, že taky se může ozvat ráno od myslivce, že? No, nevím. Dobrý, musíme končit, protože tu máme další pořad ze studia Midgard a to právě teď jasně je 21 hodin. Díky moc, Davide, měj se krásně, děkuji za volání. Děkuji taky. Už se vytratil. To nevadí. Ano, tak já se taky rozloučím, aby jsme to stihli na shledanou, dobrou noc. Ano, já se taky rozloučím. Já jsem tak rád dneska jsem to skutečně odtrpěl, ten pořad. Dneska se tak rád loučíš. že zítra to snad už bude lepší, neboť zítra ve vysílání máme zajímavé hosty. Středa debaty je třeba. Bude tam pan Hampl a ještě dva velmi, velmi, velmi zajímaví hosté. Politici teda tentokrát a docela vysoce postavený, takže nechte se překvapit. Mějte se krásně, dobrou noc a já se s váma loučím, ale nechoďte spát, už říkám dobrou noc, neznamená, abyste šli spát. Mějte se hezky, nashledanou. A já půjdu spát. Ty půjdeš spát, já taky. Tak jo. Dobře, tak jo. Já jsem lásky.